Vstávejte, sokolíci. Znáte to? Vy si pak poznáte, z kterého to je filmu. Sokolíci, vstávejte. Podívejte se, co to mi tady zase roste, nějaký mláďata zase, nebo co, a tady mi takhle trčej furt. Tak, Mijabel, sleduj, jo? Tvůj drdůlek. Vidíte ho? Já to nemůžu zkontrolovat, takže mi dej vědět, jestli ho vidíš. A to je ten, co jsem vám slibovala. Já jsem dneska jenom jako v rychlosti, jestli to ještě jako vůbec umím. A ten takhle vypadá, i když máte fakt třeba jenom málo vlasů a pořád bude vypadat takhle mohutně. Vidíš, tak výborně. To je takový krásný jako baletkovský a k němu je potom krásný právě použít třeba nějaký veliký náušnice. Jo, protože a uplácat si takovýhle. Tak co proboha to tam mám za antény zase? Tak a dneska opět ve westernovém stylu, ale toho si nevšímejte. Vy si vemte jenom ten princip, jo? Tak dneska jsem si vzala béžový kalhoty, děvčata. To je jako od vás, jo? Přímé nadváze si vzít béžový kalhoty. No ale... Dobrý, a normálně bych si vzala jako pásek, a protože už není taková zima, tak už se nemusím brát prostě dlouhý svetry a tak, tak bych si třeba vzala nějaký pásek, tričko bych si připozastrčila. Ale úplně se mi moc nelíbí tady ta sekce, jak to jako vypadá tady. Některé ty kalhoty prostě tady sednou tak zvláštně. Nicméně, i když si tam ten pásek dám, tak vždycky to můžu jako jenom tak to tričko povystrčit, protože ten pásek je prostě jako samozřejmě hezká věc. A skovám to prostě nějak jinak. Teď se musím vybrat, který si vezmu. Asi v tomto případě bych volila zase stylově ten westernovej. Ale pro vás to znamená, že když si vezmete béžový kalhoty, prostě třeba, ježiš, no tak ten ne. Bože, tak to jsou... to jsou tak super kalhoty, to je nějaká takováhle značka, mně přijde, jako kdyby to byla nějaká koubiska. Ale jako vidíte to, tam se prostě nevejde ani úplně ten oučkej pásek, jo, tak to je schýza, takže to nemusím ani řešit, protože moji oblíbenci se tam stejně nevejdou. Leda, že bych tam dala nějaký jako... Jako teoreticky tenhle... Ne, prostě se tam nevejde. No to je úplně jako ujetý, to je úplně směšný. Tak jedině nějaký, který nemá takovou tu... Tady ten. No a i ten tam prostě... Nesnáším kalhoty s takhle úzkýma poutkama. To mi řekněte, kdo to jako vyrobí, jak na to přijdu, co by tam jako chtěli dát za pásek, když už to tam dávají. A to je potřeba ten pásek, protože tady, když mě to tady takhle furt odstává na tom zadku, tak mě to potom leze. No dobrý, no takže pásek tam nebude, tak jenom dám prostě další triko. A u vás je to principiálně, že buď třeba, že jo, když ty kalhoty nebudete mít jako na ježdění, budete je mít na... jako třeba do kanceláře, tak prostě si vezmete ty kalhoty v té barvě, v který chcete jít do té kanceláře, řekněme takhle béžový, že jo, protože to je dobrá barva, a místo trička si tam dáte třeba košily. A teď záleží právě, jestli si dáte čtvercovou a přizastrčíte, anebo jestli si dáte hezkou vypasovanou. Já si taky dám košily. Samozřejmě. To je jak tak zvláštně. Je cítit. A to je jako je vypraná všecko. A to má takový zvláštní, asi ta džínovina, nebo ten materiál. Jo, a vlastně vy, že jo, když budete mít béžový kalhoty, a, nebo si vezmete prostě třeba nějaký hezký jako tílko s krajkou, nebo pod to nějaký tričko a tu košili si zapnete, nebo si ji necháte otevřenou, to už je potom na vás. Prostě ten princip je velmi jednoduchý a není nějak úplně co řešit. A já bych to mohla vyřešit jedině tím, že si dám jakoby velký mohutný pásek, úplně jako přesto, anebo si vezmu svůj.
pistolnický. A vezmu si třeba tenhle. A to je prostě jako můj pistolnický pásek. Jakože takhle. A tím pádem on mi i vlastně udělá takovej zase, když ho dám na šikmo, tak udělá zase takový zeštíhlovací efekt. A tady to je na mobil. Takže, tak jo, a ještě vlastně, že jo, když potom půjdu ven a teď už je takový, jakože je sluníčko, na sluníčku je teplo, tak jenom tohle je období ideální na chlupatý vestičky. A já vlastně minule jste viděli, že jsem objednávala a byla tam tahle ta, která je taková jako béžovo šedá, taková jako na půl. A vidíte, že ona komplementárně se mně hodí k těm kalhotám, takže tu si vemu k tomu, až půjdu za humna, až půjdu ven a mám outfitek, který když mi bude hodně teplo, tak si ho rozepnu, když mi bude zima, tak si zapnu jednu vrstvu, když mi bude úplně velká zima, tak si zapnu ještě tuhle vrstvu, což myslím, že nehrozí, a ruce mám vlastně skovaný triko a ta bunda. Takže a vy zase, jo, kancelářská, tak si vezmete nějakou třeba luxusnější chlupatou vestičku, nebo podle toho, jestli máte nějaký dress code nebo ne, tak si můžete vzít v podstatě jakoby cokoliv. No a sem si k tomu potom dám třeba nějaký zase ještě šperk a můžu jít. Jo, takže nedívejte se na to, že vám třeba ukazuju jako nějaký svůj na doma styl, takhle já chodím prostě na doma, tak jako sportovně, westernově. Ale vemte si vždycky z toho ten, jako ten systém, jo? Že vlastně jenom vyměníte košily za prostě tuhle košily. Jo, už teď, když si na to vezmu prostě tu bílou košili a tuhle vestičku, ale když bych si i nechala ty manžestráky, ale vzala si k ním prostě nějaký luxusnější boty, anebo vyměnila prostě manžestráky buď za bílý kalhoty, nebo za béžový, nebo za šedý, černý, jo, tak prostě ten princip je pořád stejný. Tak, ještě jsem vám něco chtěla říct. Jo, na tom úžasným v uvozovkách sekáče mají 50% slevy. Nevím jak vy, ale já už mám na cestě 16 kousků, takže budeme vypalovat. Jsou tam skoro samý jako vestičky zase a jako nic úplně jako světobornýho, protože mě tam prostě přijdou jako světoborný fakt tyhle ty věci, jako takovýhle vesty a ty zimní věci a takový ty jako jaro, léto, to už, to jednak je tam toho strašně moc, je to špatně rozstříděný, takže byste tam museli strávit prostě fakt jako hodiny a hodiny. A jo, že když třeba zadáte trička, tak vám tam vylejzá odtílek po trička, úplně nemožný trička, takže tím už se jako nezabývám, ale nějakých 16 kousků na cestě, tak vidím, až to dorazí, tak si to zase spolu prohlídnem. To mám ten make-up, jak jsem vám včera ukazovala. Nemám obočí, to je jak ho hned vidět, jak to obočí, jak prostě je takový jako do oranžova nebo co, tak je to. A našla jsem tu tušku, ale ona vůbec není vidět. A ještě jsem našla jednu tlustou, tak to vám když tak ukážu zítra. To je, jako je to furt stejný, tak jsem si říkala, že furt vlastně nebudu s tím otravovat. Tak jo, tak mějte ještě ten drdůlek, vám jednou ukážu. A ten si za chvíli sundám, protože se mi nevejde do kšiltovky ani nic. Ale jako je fakt výborný a je velmi elegantní, to je prostě... A jako to trvá fakt asi minutu, a když byste třeba někam potřebovali jít do společnosti, tak nejlepší, co můžete udělat, je ty vlasy prostě takhle jako upravit, jo, abyste právě, jak říkám, neměli třeba nějaký zmaštěný chrouny, nebo byl by ostříhaný, nebo něco takového, tohle je prostě jako ideál. Kvůli tomu třeba stojí za to mít aspoň kousek dlouhý vlasy, to vám fakt stačí jenom takhle, jenom abyste jako otočili, abyste je otočili, aby tam vzniknul tenhle bobeček. Ale kdo máte jako trošičku delší, tak je to úplně pohoda. Tak jo, mějte hezký zbytek dne. Ahoj.